Já studuji religionistiku a dostal jsem si k ní víceméně jako slepý k houslím, protože jsem mi bral jako takovou unikovou cestu, pokud mě nevemou na jamu. No a tam mě nevzali. a tak jsem si říkal, že budu zkoušet tu jamu zase příští rok. No a už třetím rokem studuju religionistiku a na jamu jsem ani jednou nebyl od té doby. Tak v začátku jsem měl vůbec ponětí, co to ta religionistika je, ale potom, když že se mi nějakým způsobem objevil, tak mě takovým způsobem fascinovala a tak mě chytla, že, že jsem prostě vlastně nechtěl odejít. Každý tam přijde s nějakou představou toho, že religionistika možná teda bude nějaká věda o náboženství, tak to asi bude křesťanství a, a potom má, má seminář nebo přednášky ohledně raného křesťanství hnedka v prvním semestru a tam je konfrontovaný s tou svou představou křesťanství jako, jako a, naši tradiční a, absolutně správný a pravdivý a, nauky a tradice a, a vlastně, když zjistí, v jakém kontextu ta, to křesťanství vznikalo a co to obnášelo, na co to vlastně reagovalo, že to byla jenom reformace současného židovství a současného tehdejšího židovství, tak se začne říkat, a co se zatím skrývá ještě dál a prostě probudí to v něm ten hlad, po poznání a tu touhu potom vědět víc. No a když jsem tam šel, tak jsem čekal, že to bude, že to bude víceméně filozofie, říznutá historií, ale a nakonec jsem zjistil, že to je vlastně nejenom to, ale tam toho mnohem, mnohem víc, že tam je sociologie, je tam, je tam antropologie, je tam psychologie, ale samozřejmě tam je moc silná historická složka i ta filozofická. Toho zasahuje i a vědění o lidské mysli jako, jako takové, jakým způsobem si uvědomuje sama sebe, jakým způsobem si uvědomuje svět kolem sebe, jakým způsobem nakládá spodněty. To je, to je to, co mě asi chytlo nejvíc na religionistice. Přišel jsem tam s tím, že mě zajímají nějakým způsobem indiáni by mohli být tak jako zajímaví a je to, je to, takové, takové niterné mi to přišlo a tak a měl jsem jako docela naivní představu, ale Potom mě, mě oslovila oslovil východní tradice. No. A z hlediska potom toho, jak, jak, jak poznávat tu východní tradici, mě, mě nejvíc zajímá a nejvíc přínosná mi přijde uh, právě ta věda, která se zabývá, nebo ten přístup, který se zabývá tou myslí člověka. Co se děje v lidské těle, nejenom mozku, protože mysl není jenom mozek, ale je to i je to propojení mozku, těla. A okolí okolo nás, protože mysl není jenom součástí těla, ale i celého okolí. Tak co se tady v téhle mysli děje například během meditace? Jakým způsobem narušujeme náš obraz našeho těla? Jakým způsobem vyvstávají nějaké asociace naší mysli, když, když se soustředíme? Jak se mění mozkové vlny během meditací? Tyhle ty věci, jako, jako uh, změny, mozkových frekvencí během meditací a narušování tělesného obrazu uh, jsou tématem mojí bakalářky, kterou tady ještě nemám hotovou, ale pracuju na ní. Kdo mě natchnul, tak můžu říct, uh, že celá naše uh, takzvaně kognitivní odnož religionistiky, kde, kde jsou takové esa jako, jako Radek Kunt nebo Jakub Cigán, uh, a právě díky ním jsem poznal ten přístup k lidské mysli, nebo spíš přístup k náboženství jako víceméně studium lidské mysli. A tam, tam, nastal hodně velký zlom pro mě. K tomu poznávání mysli máme k dispozici různá pracoviště, která se zabývají experimentálním výzkumem náboženství. A Jedním z nich je například takzvaná LEVINA, což je zkrátka pro, nebo akronym pro, pro laboratoř pro experimentální výzkum náboženství. A, nebo, nebo Hume Lab. Um, ale, m, naše katedra má, má kontakty i na, na prénětskou nemocnici a psychiatrickou léčebnu a k dispozici má strašně moc medicínských nástrojů a přístrojů, kterými můžeme zkoumat procesy v lidském těle. Neuropsychologie je nějakým způsobem součást celé tady té obrovské odnože religionistiky. Součástí tohoto toho výzkumu je samozřejmě je, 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 ta kvantitativní část, která se zabývá různými statistikami a dotazníkovým měřením, a nebo měřením srdečního srdeční aktivity, mozkové aktivity, tak samozřejmě je v součástí výzkumu je takzvaně kvalitativní část, kdy děláme různé hlubinné rozhovory s participanty a nebo se výzkumník může zúčastnit nějakých rituálů třeba co já vím, mormonů nebo, nebo neopohanů, že může být součástí té komunity po nějakou dobu. A postupně nějakým způsobem analyzovat to, co ti lidi dělají, a vytahovat z toho to, co potřebuje, zrovna pro svůj výzkum, pro svůj střed zájmu. Další směry nebo přístupy k religionistice nebo v religionistice je například historicko-srovnávací přístup, který se zabývá především srovnáváním pramenů, prameny literatury a to, že se to jmenuje historicko-srovnávací přístup, docela jako mluví samo za sebe. <laughs> a dalším takovým hlavním směrem v religionistice je takzvaně sociologicko-antropologický přístup, který se zabývá spíš na tu žitou podobu, tu podobu náboženství, která je vykonávaná lidmi fyzicky. Nemusí to být tedy a teď, ale především fyzicky. Do prvního semestru vstupuje. Strašně moc lidí, úplně přesnou představu nemám, ale určitě to bude tak jako desítky, stovky asi ne, ale určitě to budou desítky. Postupem času se to zredukuje, hlavně teda v tom prvním semestru, a, a zbývá nás tam potom napříč všemi ročníky, a počítá jenom nějaké aktivní členy komunity, tak dejme tomu takových 30 což teda jako znamená, že jsme taková malá, uzavřená, uzavřená ne, ale jsme taková malá komunita, taková rodina, se všichni známe, napříč ročníkama, napříč stupněma studia, už doktorandi, magistři nebo nebo ještě nedostudovaní makaláři. A stejně se tak jako bavíme a držíme i, i s našimi vyučujícími. Podle mě spousta lidí odchází protože zjistí, že to vlastně nebude úplně tak snadné, že to není ten obor, na který by šli, aby měli ten titul a potom s tím mohli, co já vím, něco dělat nebo uspokojili rodiče, že budou mít ten titul. Ale religionistika jako taková je, je hodně náročný obor a asi je ideální ho studovat pouze jednooborově, ne, ne v kombinaci s něčím jiným. I když jsou takový, jsou takový lidi, kteří to mají například češtinu nebo s filozofií. S filozofií je hodně častá kombinace. Ale právě ta disiluze toho, že to není úplně tak zadáčo, nebo na tom důvod, proč je strašně velký odpad v našem studiu. No řekl bych, že religionistika není pro lidi, no spíš takhle, ke studium religionistiky je třeba a určitá tvůrčí, tvůrčí mysl a kreativita, protože spousta předmětů se ukončuje tak, že si sami máme vymyslet téma, na které potom napíšeme nějakou krátkou práci, nějakou krátkou seminárku. Ale pokud člověk není ochotný se pro něco nadchnout a do něčeho se ponořit a nechat se něčím fascinovat, tak, tak není schopný ani vymyslet to kvalitní téma, který by potom mohl rozpracovat. A tím není ani schopný ukončit předmět a tím není ani schopný dostudovat. Takže mm, určitě je třeba nějaká ochota se obětovat pro to studium a vytrpět si to, prosedět si to, pročíst si to. A, a mm, pro něco se natchnout a oddat se tomu. Jestli to tak veme, tak vlastně můžu dělat úplně, úplně cokoliv. Můžu, můžu religionistiku a potom ředit nakladák, nebo nebo můžu si otevřít nějakou restauraci, ale pokud už bych ty svoje, svoje vědomosti a znalosti a schopnosti, které nabídu při tom studiu nebo nabývám postupně, chtěl nějak zúročit, tak se mi nabízí nějaká pozice na akademické půdě. Nebo můžu, můžu například dělat v různých neziskových organizacích. Tím, že má ten člověk nějakou zkušenost s kvalitativním výzkumem a kontaktem s nějakým participantem a musí s ním řešit nějaké osobní, niterné věci, které jsou docela intimní, tak uh, mu to dává docela dobré předpoklady k tomu, aby potom uh, zvládal dělat třeba nějakého terénního pracovníka v, uh, v různých společnostech, které se uh, zabývají pomocí nějakým uh, problémovým skupinám, třeba například drogově závislým. Vím, že, vím, že dělají lidi jednak v těch, jak jsem říkal, neziskové organizace nebo potom agentury, um, které se zabývají průzkumem společnosti. A vím, že máme nějaké absolventy uh, i v uh, IT sféře. Já osobně bych teda se chtěl udržet dál na na akademické půdě a zůstat ve výzkumu, ale uvidíme. Jsem proto rozhodnutý, tak uvidíme. Asi nejdůležitější od to začátku semestru je, je, nebo od prvního semestru je být aktivní v té komunitě, zapojovat se do té komunity, protože pokud nebude komunita, která by něco dělala, tak potom se nic neudělá, protože nebude kdo by ty věci dělal, nebude kdo by organizoval. A, a debatní klub, kdo by organizoval konference, kdo by organizoval výzkum. A přesně z tady toho důvodu je důležité být aktivní v té vědecké komunitě, nebo studentské a později i vědecké komunitě. Už úplně, úplně od začátku. U nás funguje, pokud teda pominu takový ty akce, že se prostě sebereme, jdeme do hospody a, a tam Velice de filozoficky debatujeme a <laughs> rozebíráme více rozebíráme ško jenom školu, i když se strašně snažíme ji rozebírat. Tak uh, funguje u nás debatní klub a filmový klub. Což teda Debatní klub spočívá v tom, že máme nějaké téma, které může být buď naprosto pragmatické, jako třeba jak psát seminární práce. A nebo, nebo, potom můžeme mít, nebo potom jsme měli téma jako například eh, religiozita samotných religionistů. A spočívá to v tom, že si pozveme už vyučující nebo doktorandy nebo lidi, kteří o ty dané věci něco vědí a něco, něco můžou předat, eh, ti podejí nějaký svůj výklad. Obvykle k ní bývá nějaká, nějaký, nějaká protiváha, nějaký, nějaká další, nějaký další tábor, se kterým vedou dialog, do kterého se postupně zapojují i uh, ti přihlížející tedy tomu duelu. Což nakonec uh, i vrcholí takové nějaké ideálně v nějaké vzájemné <laughs> porozumění. A, a, potom jdeme na pivo. No. A filmový klub, uh, filmový klub je Uh, Obdobný. tam ten, ten prostě si pustíme nějaký film, který má něco společného s religionistikou nebo s tématem náboženství a může to být třeba uh, bollywoodský film nebo může to být komedie o, o džihadistech ale zároveň to může být třeba dokument o New Age nebo uh, jináčí vzdělávací film například o hastecích a buď před tím filmem nebo no po tom filmu nám nějaká kapacita zase něco předá, něco poví blížšího k té problematice. A poví nám, ať už, ať už takové jako faktografické věci, anebo, anebo vlastní zkušenosti s, s, s výzkumem, tady té oblasti. A, a potom se jde na pivo. <laughs> Jedna z takových platform, kde člověk může šířit svoje. svoje poznatky a svoje myšlenky je například náš studentský časopis Sakra, který vedou doktorandi a v redakční radě má i vyučující. A to je časopis, kam vlastně publikují úplně všichni, kdo mají něco společného s religionistikou, ať už učitele, nebo doktorandi, nebo studenti nižších, stupňů, ale i třeba už absolventi, kteří, absolventi, kteří nejsou už součástí toho univerzitního života, ale, ale mm, mají nějaké svoje poznatky, výzkumy, které, které se chcou podělit. A dalším takovým, takovou platformou je časopis Religio, který teda není už určený studentům, a je to religionistický časopis naší katedry, kam publikují i lidí z jiných fakult a i zahraniční, zahraniční vědci. A z tady tohle z toho časopisu čerpáme i, i, na kurzech. Máme zadaný různý články z nich do, do literatury. Takže vlastně čteme práce lidí, kteří nás učí, nebo o kterých se učíme. Což je fajn a důležitý.